Čau, jsem Dom. Vítám tě z New Yorku, kdy vám tady odsud natočím nějaký průvodce obchodama. Chci natočit i něco jiného než obchody, chci natočit nějaký ty klasické památky nebo takový ty turistické věci, jako je Brooklyn Bridge a tak dále. Určitě nějaký jídlo vám chci natočit. A tak všechno tady jasně poprvé a zatím se mi tu moc líbí. Včera už jsem byl v nějakých obchodech, ale bohužel mě zklamala nebo selhala kamera, protože se nějak vybila a nešla mi vůbec zapnout, ale dneska už je to dobrý. Včera jsem kempoval před kitem na Jordan 6 od Trevise. Boty jsem nechytil, ale chytil jsem aspoň to tričko, takový teplákový, to vám pak ukážu. Nějaký sekáče jsem včera prošel, ale já to s váma projdu znova, protože aspoň teď vím už nějaký, kde jsou. Takže se máte určitě na co těšit. Já sám jsem se osobně na tohle video hrozně těšil, protože New York jako takovej není jenom čistě jako o teniskách, že je to spousta obchodů, ale oni mají takovou svoji teniskovou kulturu, co se týká toho, co nosí na nohách. Prostě třeba strašně moc lidí tu nosí Timberlandy, bílý Air Forcey, kdy bílým Air Forceům říkají Uptowns, neříkají tomu Air Force One, ale Uptowns, prostě tak slangově. A já jsem teď byl v Chinatownu a v Little Italy a teď tady kousek přede mnou je Supreme, kde určitě natočit nic nebudu moc, ale aspoň mám z dálky ukáže Supreme, pak kousek od toho je Extra Butter, kde jsem včera chtěl jít taky na ty Trevisy, ale ve finále oni asi měli refl o den dřív, protože jsem tam přišel a vypadalo to, že ten obchod končí, ale ono je to, protože ten obchod je tak postavený, že oni mají všechny věci po stranách a mají přesto takový závěs, jakoby červený kulisy, takže ve mně to fakt vypadalo, kdyby ten obchod končil, já jsem si úplně říkal, že what the fuck, ale jdem teda do Supremu a pak uvidíme, kam dál. Takže tohle bylo Vintage by Round 2, což je Round 2 jenom s vintage věcma, takový sekáčový prostě. Chodí tam i lidi prodávat a oni to potom přeprodávají znova. Každopádně vybíjí se mi GoPro, takže jsem vám zatím ukázal takhle z toho dolního Manhattanu nějaký obchody s tím, že jsem vám chtěl jenom ukázat, jak to vevnitř vypadá a tak. Nějaký shopping dáme určitě později, jenom asi počkám, až Karolina nebude na focení a nějaký den se vezme do ruky kameru, ona bude natáčet mě a já ukážu prostě nějaký kousky, který mě zaujaly a tak. Teď my se půjdeme asi někam najíst. Uvidím, v kolik se dostaneme domů, možná když nabiju GoPro, tak ještě něco potočím dneska. Kdyby ne, tak máme ještě fůru času, takže není úplně kam pospíchat. Teď se možná půjdu kouknout do normálního Round 2, který je tady, ale možná tam nepůjdu a natočím až moje první dojmy. Dám si tady něco k jídlu a bude dobře. Právě jsme před Brooklyn Bridge, ale jakož je víkend, tak je tu strašně moc turistů a my jsme tady ještě týden, takže pro nějaký všední den s Kajou. A bude tu snad min lidí, jak to projdeme. A na druhé straně je vlastně Williamsburg, kde je třeba strašně dobrá pizza. Grimaldi's pizza, kterou nám doporučovalo hodně lidí tady, že je prej fakt dobrá. Je to vlastně hned pod tím mostem na druhé straně Brooklynu. Tak uvidíme. Já fakt doufám, že to bude mít lidí, protože tady to je úplně šílený prostě. To neprojdeš jen tak. Tak jdem někam na jídlo. Jak se to jmenuje? Přečteš to? Jsme tady v Chinatownu a tady dělají, kdo nám to poradil? Martin s Ivou, naši kamarádi nám to tu poradili, dělají tady takový ty knedlíčky, který teda já úplně moc nemusím popravdě. Ale je to tu fakt vyhlášený a je tu strašná čekačka. Takže uvidíme. Ten nechce čekat, ale já jo. Já jak to moc nemusím, tak... Nejmstům knedlíčky to jsou. Jo, tak se jmenuji ty knedlíčka, tady jsou. Já jsem to říkala. Jo.
jinak, ale uvidíme, no, asi tu jako počkáme, no. Řekneme vám, že na hoďku čekání, ale to může být, může to být reálně půl hodiny, ale může to být klidně ještě díl, nebo to, že my jsme jenom ve dvou, takže to posazení k tomu stolu trvá díl, než když jste třeba 8 lidek nebo tak. Dáme update, jestli jsme si dali. Kdyby jsme to nestihli dneska, jak se zajdeme asi jindy. Plus pak tady kousek od toho je nějaká, to se jmenovalo nějaký to Cuts Delicatessen. A tam dělají takový prasárny, různý pastrámy, sandviče a tak. A my jsme chtěli si jich kouknout. Takže, jak už jsem říkal asi před 3 hodinami, že se jdeme najíst, tak jsme se furt ještě nenajedli, protože jsme se nedokázali rozhodnout. A tam, kam jsme finálně chtěli... Nemám mobil? Mám ho u sebe. To asi se lekl. Že jsi tam nechal. Já jsem měl tady, že jo, tak já jsem to... Zamyslel, že mě ukradli o mobil. A... No, protože jsme se nenajedli, protože jsme se nedokázali rozhodnout. A když jsme se rozhodli, tak jsou to tak dobrý restaurace, že jsou tady čekačky jak prase. Málo lidí.